Tady máte CZ a vás vítám po další době, u dalšího videa. Dneska jsme na chatě, je víkend, že všichni to známe, ale koukám, že u jednoho z mých videí se přetáhly hranice 99 hlédnutí, což jsem normálně málem dostal infarkt z toho, takže moc krát vám děkuju za takovou velkou podporu, teda já vím, že není moc velká, ale mě to prostě bohatě stačí a kurně, teď jsme o to natáčím nás. Selfie tyči a mám to takový uvolněný, takže já jsem mu zapomněl vzít staty, takže se to nějak nebude vadit. No a jenom bych vám chtěl opravdu moc poděkovat, že mám takovou podporu u vás. Určitě můžete dát odběr. Určitě můžete dát odběr i na můj druhý kanál. A to bylo prostě jenom takový krátký info. A já se vám budu hlasit za chvíli, nebo nebudu, u dalšího videa, zatím čus.